Čau čau lidi, jsme tu nového videa a zůkrát se mnou Ari Goldman a jsme na Minecraftu 1.6 a jsme na serveru. Tohle je můj kůň Tonda. Ještě ho tak pojmenuju. Ne, pojď sem, dej mi ten provaz, ty hnupe. Je tady máš provaz a jdeme. Hej Tondo, počkej. Jak se mu dává jméno? Nevíš, jak se dává koňu jméno? Já píšu sem Tonda. Nemám mít nějaký jídlo nebo něco? Co ho zabíš? Kurňa, budeš mého koně zabíjat? Hej, ty jsi úplně slíto. Ještě jednou na toho koně hrableš, tak už si tuhej dohromady. Máje, ty budeš tuhej a ležet tady na zemi a budeš si cutat prsty. Cože, ty jsi jedl česky? On jedl česky. Já mám železný meč a železné brko, takže bych to nezkoušel. Tak. A těch 10 emeraldů si nechám za to, že jsem tě zabil. Ty bagore. Ale tady se na krádeže nehraje. Já se ti tady jenom pověsím do baráku, tu tvoji hetku. No. Tak já ti dám jenom těch 10 emeraldů. A jaký? Tvůj meč? Já neznám tvůj meč. To se nějak jako zapletl. Že já tvůj meč nemám. Tady já mám takovou škytavku, že to není možné. A radši vypadni z toho baráku, nebo toho koně na tebe pošlu. A můžu a si udělám sedlo a už ležíš na zemi. No. Co na něj hrabeš? Kurňa. Kurňa, tady musí být uvázaný. To je Tonda. Ale chápeš to, že on může utéct? On byl normálně Einstein, normálně. Já jsem nechal zavřený dveře. Šel jsem pryč ze serveru. Já jsem ho měl zavázanýho. A já přijdu asi po 30 sekundách na server. Ale jako dveře otevřený. Nikde Tonda. Jako lano si ze sebe nějak sundal. A normálně utek. Našel jsem ho až Tak pojď za mnou. Najdeme ti nějakýho podníka. Který... Tak jdeme. Já si jenom budu dělat krumpáč, sekiru a lopatu. Momentálně máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máme 32 staků dřeva. Ten crafting table, já nejsem. A polož ho tam, nebo tě zabiju. Čtyři HPčka. Já jsem se zrovna léčil, já jsem byl u doktora, víš. Ale já jsem fakt byl u doktora, já jsem u doktora, jsem na prášky. A já se jenom, tak až budeme mít oba dva koně, tak pojedeme na koních. Dělej, pojď, nebo tě zabiju. Ježíš, máš brnění, tak si ho vem. No tak umřeš. Protože
Na tomhle serveru jsou nějak dost creeperů. Koho jdeš zničit? Pojď se podívat k té lávě. Nezhodí tě tam. Podívej se tam. Ale tak když dáš shift, tak tě tam nemůžu zhodit. Ale já nemám meč, já mám jenom name tak. A promiň. Nepůjčím, to je jenom sekátko na lano. Hej, ten Tonda zase utek. Ty vole, on utekl Tonda. Já tam nevidím Tondu. Hej, Tonda žije, ale on si to tam... No nedívej se na něj, on si to tam rozdává z ovcí. Budeme mít ovčí děťátka. Stvoříme ty mutanty. Mutanti se zrodili. Rychle vypadni, nebo ti mutanti tě zabijou. Pustím, nezabíjej ty ovce, to jsou jeho přítelkyně. Nějaký děvky. Rychle vypadni, nebo to na tě zabije. Vypadni! Dělej! On tě zabije, když mu zabil manželku, rychle uteč. No dělej, pojď za mnou. Najdeme ti koně nějakýho ruskýho. Tak na toho nemáš ještě. Ještě si počkej na další updaty. Ale chápeš to, že tady nejsou skeleton koni. Chápeš to, že tady ještě nemáš ty bys chtěl normálně v tom Minecraft. Ne, jenom koně, kurňa. Když se díváš na ten čarovný Minecraft, tak si úplně zblblý. A neportuje Link, nesi se na tebe portuje. Připrav se na zabití Link. Připrav si meč. Protože jdeme zabít Link. Rychle meč. Zabiju! A je po ní. Ona chcípla, ona lehla. Ne, to asi kluk, já nevím, kde jsi. Link nebo... Tak. Já se napsal kamošovi na Skypeu. Nejfake, ale on to není nejfake. Takže je to prostě největší fake. On se jmenuje nejfake, ale nejfake se nejmenuje. Kurňa, pořád musí psát. To je já mu jako napíšu, že už jako natáče nejdeme, on mi napíše, že si nezavří dveře od pokojíku. Je to... Kurňa, ty jsi slepý, že? Já jsem to tam ještě nedával, kurňa. Protože máme jako připravených 10 videí před tím videem, který jsme... Ale tady se nesmí grifovat. Jo, to je... Hej, kde? To není cool. Je tady nějaký barák. Babi Yagi. Zkus najít barák Babi Yagi. Hej, kde jsi, hňupe? A to nechoď. Já jsem asi na serveru prohledal tu největší jeskyňu. Protože normálně ta jeskyně, já jsem jí natěžil 5 staků železa.
osvětlení, nebo tady stačí držet v ruce torčku a bude osvětlení? Já nevím, já nemám torčky, já nemám ani uhlí. A nemám ani dřevo. Ale je tu ty kapitátor. Džungle! Počkej, já to vytěžím, běž trochu dál. Trikapitátora džungle, to jsou dobří kamarádi. Já mám železnou sekírku, já to vytěžím. Trikapitátor a džungle, to jsou úplně fakt dobří kamarádi. Protože se mi zničila sekírka. Teď se jmenuje Botkyler. To mi to nejde sekat, jo. Mně to funguje a i s tou kamennou sekírkou. To je dobrý, že už to funguje. To byl asi nějaký bug. Jaký lagy? Pojď už radši, já dám home a potneš se na mě. Aha. Ty jdeš hledat koně? Já jsem zatím tady jako koně neviděl, já jsem požádal admina. Hej, tam někdo je, ho zabil. Tam v tom lese. Kde jsi zmude? Kde jsi, kurňa? Haru ho zabít. A proč ti dal u koně? Já jsem ho zabil. Aha. Takový železný mečem jdu do něj. Fakt. Jo. Pšenici. Počkat, já nemám pšenici. Co to po mně chceš? Já nemám ani semínka, ty po mně chceš pšenici. Hej, stával si dneska vůbec? Stával si dneska vůbec? My jsme v zimní biomu mám najít semínka, když tady bych našel semínko, tak no už jsem ho našel, ale jedno semínko mi je totálně ničemu. Cože? Já vím, ale kde se ženu kosti? Ale já mám kosti. Já myslím, že 4 nebo 5. Nech toho Tondu, nebo on tě zabije. Ještě, že je ochočený, jinak by si ležel na zemi. Že on, když na něj klikneš, tak ho, když ještě není ochočený, tak on rozmáchne ty nohy a zabije. Ale mně se to ještě nestalo. Protože jsem na něm seděl, když jsem ho máchal. Ty jsi chtěl znesvětit Tondu? Ty z koho jsi chtěl jíst? Nechceš radši tohle maso? Já jdu zabít prasata a jdu vypít maso. Hej, oni dali Vojtu vyhelpra, jak to, že prý měl být dneska admin zkoušky. A neuděláš. A proč? A proč chceš dát věci? Abych si mohl tam dát věci, já poprosím admin, aby mi to... A k čemu potřebuješ věci? Věci, já je potřebuji. A na co? Na to, aby to se na tebe musel dívat? Můžete čekat Let's Play z Mafie 2, protože
je, jak jsem si dával 1.6 do Minecraftu. Tak normálně se mi začala updateovat 1.5.2, ale měl jsem aj 1.6. Aby se to updatelo. A náš YouTube Let's Play byl pryč. Naše mapa byla pryč. Tak radši natočím nějakou Mafii 2 nebo cokoliv. Já mám... No co je? Mu to napiš. To máš línu hubu jak nevím co. Kurňa, píš. Ty spíš? Takže. Hajáč! A teď ze zadu. Hača! A teď ti řeknu něco. A koho ti mám půjčit? Ale chápeš to, že ty si vezmeš ruku. Já ti to ukážu na Tondovi. Prostě ty na něj sedleš a pořád na něj klikáš. Pořád na toho Tondu, nebo jak se jmenuje ten tvůj Magor, klikáš. No, pravím. Prostě tím, jak otevíráš dveře. Ty jsi neschopný normálně. No, asi před 30 minutama jsem ti to instaloval, nebo ty jsem ti ukázal stránku. Na moje škyt. Ticho buď. Já mám tu škytavku jak Bernardín. Tady je láva a můžu si s ní hrát. Člověče, nezlob se. Ale určitě by vyhrála láva. Protože bych spadl do té lávy. A všechno. Já ti pomůžu, jo? V čem? Pomůžu ti, posílám. Já jsem na střeše, běž tady před dveře, jo? Běž před dveře. Ne, nestřelím. Běž prostě před ty dveře. já jsem... To je můj barák, vypadni ty? Tak... Nenechám, já už mám druhou tvoji hetku. Ale však máš svoji hetku, máš tam rovnou skin. Co bys ještě chtěl? Ale však máš hetku. Tak já tě zabiju a já ti tu hetku dám. Tak. A dám ti tu hetku. Jo, já ti ji dám. Ona. Ne, nemůžeš. Až si odložím věci. Až si odložím brnko, věci a všechno. Jo. Dá. A zabiješ mě potom a můžeme to ukončit pro tenhle první díl. Takže zabij mě. Tak počkej, ještě ty boty. Tak zabij mě. A pro tenhle díl by to stačilo. Uvidíme se příště. Čauky. A uvidíme se příštím díle. Čau. O, tak to máš svůj. A čauky čau. Čaučí.